Eva Londynová představila své obrazy na vernisáži s názvem Souznění ve čtvrtek 1. srpna. Tak hlavně je to o barvách. Hlavně je to o barvách, protože si myslím, že i barvy v obrazech můžou hodně povzbuzovat duši člověka. A jak jsem řekla, je to vesměs nová tématika, víly, anděly, děvčátka. Autorka žije a tvoří v Tišnově, kde provozuje soukromou galerii Cesta skrze světlo. K malířské tvorbě měla vztah už od raného dětství. Na svých obrazech vyjadřuje pocity, duševní pochody i nálady. Inspiraci čerpám pouze ve snech, kde se mi zjevují obrazy, které pak prostě dávám na plátno. Je to velice individuální. Jsou obrazy, kdy jsou taková, je v člověku taková ta výbušnost, takže obraz může být vytvořený za 2, za 3 hodiny. A jsou zase období, kdy strávím nad obrazem týdny. Je to hrozně moc individuální. Maluju doma. Maluju doma, kde všechno prostě rozložím a tam je můj svět. Momentálně asi mám nejradši děvčátko u stromu snů. Též jsem prostě ve snu uviděla přesně takovýhle obrázek, takže už mě jako nepustí to téma. A jelikož ještě dělám masáže a různé terapie, takže na to myslím a ten obraz prostě musí ze mě ven. Tak, jak se mi to objevilo. Je to velice zvláštní, že i potom určité setkání s lidičkama, které zde prostě byly buď léčení, nebo zde dochází, tak nedokážu to popsat, ty setkání. Je to pro mě takový, že mě nikdy nenapadlo, že vůbec něco takového můžu s nima jakoby zažít a že by si prostě koupili obraz, přijeli za mnou do toho Tišnova i zdaleka. Jo? Takže to je pro mě, já to asi ani neumím říct, co. Profesionálně se Londynová věnuje malbě již od roku 2005.